Jo, takže čaute ľudia, na mene je Hryska, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Viem, že vám bude teraz veľmi smutno, keďže sa akurát skončili prázdniny. No, ale preto som tu ja, aby som vás rozveselila a vymyslela som si takú challenge, že musím hovoriť iba po česky. Začne sa to vtedy, keď sa dám do hry, takže môžeme ísť teda na to. Jo, takže už jsme tady ve hře a moc nemluvím česky, ale doufám, že mi to půjde. Takže hrá se mnou tady Rogy a Fortnite Man. Takže jo, čau, Rogy. Já hlavně neumím vyslovovat to Ž. Je to pro mě moc těžký, ale doufám, že mi to půjde. A hlavně neumím moc hrát takýto minihry, jak je Bed Wars a tyhle ty věci. Hlavně mi bude potřeba meč a nějaký bloky. Mám jich 26. Jo, a aktuálně by měl být srpen, 2. srpna. Únor, březen, květen, červen. Nebo září, já nevím moc tyhle ty měsíce. Nevím moc jejich postupnost, ale bude září nebo srpen. A tohle video by mělo víc 2. akurát když nastoupíte do školy. Minimálně my na Slovensku vtedy nastupujeme do školy. A můžete dolů do komentáru napsat, jaký jste měli vysvědčení. Lebo já jsem měla čisté. A je tady vůbec někdo, kdo chodí do školy? Protože já jako chodím do školy, ale už jsem trochu jako v vyšší třídě. Tak, ale jsem Slovenka, takže tak moc neumím mluvit po česky. Jo, ten mi dal kombíčko. No, jak vidíte, já nejsem moc dobrá v těchto minihrách. Mám v pláně zahrát tak 2 hry, podle toho, jak dlouho bude trvat. Idem tam dostávat ten most. A možno se začnu učit více po česky, keďže mám v pláně jít na střednou do Čech. Podle toho, jak mi to půjde, či se vůbec stihnu naučit po česky, aby jsem udělala přijímačky.
Au. Dobre. Dúfam, že tady nepůjde ten týpek. Kedy je možné, že tady půjde. Ano. Díky za záchranu, Rogy. Protože já nejsem tady prostě. Toto bude možná více tak komedy, keďže já neumím vyslovať tohleto ž, alebo ž. Prostě to neumím. Je to pro nás Slováky těžké, jak pro vás Čechy vyslovať tohleto uo a tyhle věci. A akurát nám zničili vajco. A to není moc dobré, protože ani jeden z nás, no teda minimálně já neumím moc dobré PvPčkovat. Hlavně neumím moc dobře vyslovat tyhle český slova. OK. Rýb, jako tohle mi moc nevyšlo. Ale to nevadí. Dobre, takže už jsem zpět. Teď bychom mohli jít do rudého týmu. Keďže předtím jsem byla v žltém týmu, se mi zdá. Nevím. A typci v chatu jsou dost toxic, jako. Dole v komentářích ohodnotě plus moju češtinu. Jo. Doufám, že tuhletu hru vyhrajeme. A jsem tady s nějakým typkem, který se jmenuje Jakobik. Jo, pustíme si druhý generátor na Irony. A hlavně, co nejvíce neumím v češtině, je vyslovat tohleto ž a ten přízvuk a ještě tu spisovnost. Já nevím, kdy a kde má být ž, alebo ako to mám vyslovať, kde a kdy. Jakobovi tu hodíme meč. Vyzerá to být celkom dobrý hráč. A plus nehejtíte tohleto video, protože to má být udělané jen zo srandy a nemá to urazit žádného Čecha. Já jsem len mám ráda češtinu, to znamená, že jsem chcela zkusit tohleto video natočit. A tak trocha vás i rozosmát. Keďže člověk, který neumí po česky, má takový divný přízvuk a to je chcípak tohleto. Vidíte?
Neumím hrát to. Chcípak. Kde ten chcípak? Pojď. Ne, on mě zabil. Teda ona mě zabila. Pojď. Ona má meč. To se nedá. Dobre, zdrháme. Ano, dobře. Jakob to vyřešil za mě. Vyzerá, že možná to bude Čech, možná Slovák. Máme 40, nebo jak se to poví. Vidíte, neumím moc tu spisovnou češtinu. Jo, že jak má nějaký skills v PvPčku. Vyzerá to tak. Vyzerá být celkom OP jako teammate. No, dobře. A vyzerá být nějak dobrý teammate. Nevím, jak se to poví, ale já jsem podle mě hrozný teammate. Ne. Ach já, dobře. Tak můžeme dát ještě jednou hru. Dobře, Jakube. Jdeme ho troška spektit. Zjistíme, jak dobrý je hráč. Jo, už je smutný, že jsem zemřela. To daj beze mě. Ne, on zemřel, jo, tak to nevadí. Šel si dobře. Šlo mu to dobře. OK, takže jo, ještě bychom si mohli dát jednu hru z těchto tu Egg Wars. Podle mě to byla dost švandáko. Jo, takže jdeme troška dát nějaký parkour skill. Dobře, takže můj parkour skill je v mínusu. A já bych chtěla být v zeleným týmu. A už je pri nás aj Jakub. Yes. Takže podle mě bude teď dobrá hra, když je s námi znova Jakub. Protože on to vyhrá, má nějaký PvP skilly. Nevím, s ním bude sranda hrát. Jo, dostal jsem si aspoň kurz na ten hard parkour. Ok, vamos. Když jsem tohleto video natáčela, bylo akurát
15. července a včera bolo v finále UEFA Euro 2024. Takže napíšte dolu do komentáru, komu ste fandili. Ja osobne som fandila Španielsku a sme znova na tejto jednej isté mape. Ja si zase vezmu 10. OK. 10. OK, môžeš ísť. Tam ja tenhle tady generátor vezmu. No a vlastne... Aha, on chce, aby sme najprve obestavali vajco, až potom šli na stred. No, takže, dobře, ja s ním plne súhlasím. Takže dáme goldy, lebo oni nám budú budeme je potrebovať, aby sme mohli dobře obestavať vajco. Budeme si veľa blokov. Dobře, vajco už je tady tak trocha obestavený. Ja dúfam, že mne žiadni Česi alebo Česi nesledujú, pretože oni by mne tak vysmáli v chatu nebo v komentářích. OK, koľko? Za 10 goldu sa vylepšuje gold generátor. Tak mu ideme napísať na goldy, aby som mohla vylepšiť generátor. A potom kúpime obsidiany. OK. Môžem vylepšiť gold generátor. Že teď ide za každý 3 sekundy. Ne, 4. OK. Tak ideme teda. Teď nevím, či on je Čech nebo Slovák, protože psal do chatu aj po slovensky, ale teď napísal, jdu na střed, takže klidně může být aj Čech, ale za mě je Slovák a osobně sa mi s ním dobře hrá. Je dosť týmový hráč. Máme jeden obsidian. Jo, děkuji. Ďakujem, dobrý člověk. OK, máme jeden obsidian, což je mega dobrý. Jo. Podľa neho som dobrý človek. OK, dáme to takto. A takto. OK. Tunak máme nejaký goldy.
To znamená, že si můžem koupit nějaký lepší vybavení. Aha, staví se k nám z boku. Dobře. Z kterého? Z tady tahle. Dobré. Takže to jsou žlutý. Ne, to nejsou žlutý. To jsou fialový. OK. Takže toto bychom hodili semka. Nech se k nám nestavají. My jsme better. Za mě nemáš důvod se k nám stavat. OK, takto. OK. Co chceš? Co chceš? Chcípáku. Co chceš? Ještě vyšší. Jo, ze spodu. Jakoby ze spodu. Jakoby ze spodu ti jde. Jo, on je připravený. Jo, dobře. To by měla být pohodička. Mě nehytneš. OK. Co chceš? Však pojď. Ne. Tohle není dobře. Ano, dobře. My jsme zelení. Dobře. My jsme na tom ještě dobře. Ne. Ne. Ano, jo. Jsi mrtvej. Tohle to nebylo v plánu. To není dobré. Ano, dobře. Dobře, máme aspoň nějaký armor máme. Dobře, máme až moc veľa bloků. Jo, Jakub má aspoň něco. Fialový z tohleto odpíkají. Nech sem přijde. Já ho... No, ne. Už asi nepotřebujeme. Už asi ne. Okay, když máme zničený vajco, to znamená, že bychom neměli riskovat. Jenomže já si potřebuju pozrieť tady na střed. A máme 8 diastů. Což je celkom dobrý. Ne, Jakube, neriskuj. Prosím tě, neriskuj. Ale když on chce, on to chce. Jakube, prosím tě, nezemři. Neumírej, Jakube, prosím tě. Ano, dobře. Ne. Jo, ne, Jakube. Dobře, tohle to nebylo v plánu. Dobře. Takže můžeme jít do lobíčka. Tak doufám, že se vám video páčilo.
háčte lajky, dávajte odběr a do komentárov píšte a tak sa s vami loučím, tak teda čau.